Vítáme vás u dalšího dílu Středočeských novin. Dozvíte se, jaké investice čekají mladou Boleslav, jaký dárek dostali středočeští záchranáři a spoustu dalších užitečných informací. Předseda vlády v demisi přijel i s dalšími členy vlády do Mladé Boleslavy, aby se setkal s představiteli jedné z nejvýznamnějších společností u nás, Škody Auto. Na setkání nechyběly ani představitelé kraje, Mladé Boleslavy a Kosmonos. Kompletní rozšíření třídy Václava Klementa, rekonstrukce a rozšíření ulic nebo opravy obou boleslavských vlakových nádraží. To jsou jen některé z investic, které by se v Mladé Boleslavi a Kosmonosech mohly v příštích letech odehrát. A to díky společným investicím Škody Auto české vlády a Středočeského kraje. Jsme vděční za toto setkání a za vydařený začátek spolupráce. Společnost Škoda zažívá velice dynamický rozvoj a společně s krajem a vládou bychom tak chtěli nastartovat společné investice. Škoda investuje jak do dopravní, tak sociální infrastruktury. V příštích třech letech chceme investovat 750 milionů korun a zvýšit tak atraktivitu mladoboleslavského regionu, který je domovem naší automobilky. Škoda Auto je nejdůležitější firma v naší ekonomice. Ten nárůst zaměstnanců, který je dále plánován až o 3,5 tisíce, je potřeba jim vytvořit zázemí. My jsme dneska probrali velice konkrétně de facto 11 investicí do dopravní infrastruktury, hlavně samozřejmě silnice a přivaděče z dálnice. Jednání se ale netýkalo jen infrastruktury, ale probírala se i jiná témata. Dotkli jsme se témat jako je zdravotnictví, bezpečnost a bytová výstavba. Co se týče bytové výstavby, tam kraj moc aktivní být nemůže, protože proto nemá ze zákona prostor. Nicméně my jsme připraveni dát zázemí Mladé Boleslavi a okolním obcím, pomoci jim radou, po případě koordinovat aktivity směrem k ministerstvu. Co se týče zdravotnictví, tam aktivní jsme, protože do Mladoboleslavské nemocnice investujeme. Společnost Škoda se chystá masivně investovat i do elektromobility. Do roku 2020 to budou více než 2 miliardy euro. Lukáš Kubát, Televize Praha. A nyní je tu jako obvykle přehled krátkých zpráv. Radní Středočeského kraje se rozhodli podpořit hned 3 významné ekologické projekty. 4 miliony korun by měly dostat provozovatelé domu Natura v Příbrami, 2 miliony by měly směřovat na podporu projektu Evropské Serengeti v Milovicích a 250 tisíc do zookoutku v Dolních Břežanech. Rozhodnutí radních musí ještě posvětit krajské zastupitelstvo. Středočeský fond životního prostředí a zemědělství bude nejspíš zdrojem financí pro menší obce, které potřebují rozšířit nebo zrekonstruovat vodovodní či kanalizační sítě. Dotaci bude možné použít i na menší čistírny odpadních vod. Středočeský kraj hodlá i letos podpořit Mezinárodní festival filmové hudby a multimédií Soundtrack Poděbrady. Jehož druhý ročník se bude konat ve dnech 30. srpna až 2. září 2018. Rada kraje doporučuje zastupitelům uvolnit pro tento účel stejnou částku jako v loňském roce, tedy 4 miliony korun. Nemovité památky ve středních Čechách se stávají středem pozornosti. Kraj má plán, jak pomoci nejenom jim, ale také obecním komunitám v místech, kde se nacházejí. Hejtmanka Středočeského kraje představila novinářům nový krajský program na obnovu památek. Ten je založený na sdružování efektů i financí a na partnerství kraje, obcí, státu i majitelů památek. Máme takovou představu, že by se ten program týkal památek, které nejsou určeny k individuálnímu bydlení. Prostředky vložené do záchrany památky, která se může stát místem sousedských setkávání, se totiž mohou stát zároveň investicí do obnovy společenského života v obcích. Jako naším cílem bylo přinést něco ke stému výročí republiky, tak jsme uvažovali nad tím, co bylo vlastně úspěchem první republiky. A tak jako konsenzuálně se nakonec usoudilo, že ten úspěch přinášela zdravá a živá občanská společnost. Památky ale dokážou i vydělávat, a to prostřednictvím výnosů z turistického ruchu. Někteří majitelé zámků se ale obávají, jestli o to dneska lidé mají zájem. Jenomže víte, jako zase, jestli o to ty lidi vám to, jestli o to stojí. No ne, jde o to, že ty, a to je právě i úloha kraje, aby takovýhle památky na ně nasměroval. Ne každá obec má povědomí, co všechno ve svém okolí má, ne každý se o to zajímá, tak těžko pak tu památku propagujete.
Zvláštní kapitolou je filmová turistika. Na tu se kraj chce zaměřit velmi usilovně. Filmový turismus je jako obrovský fenomén a když ho nechytíme teď, tak nám to uteče někam jinam. Kraj chce proto vytvořit speciální katalog filmových lokalit a velmi úzce spolupracovat s producenty filmových společností. Věra Dušková, Televize Praha. Středočeští záchranáři mají 4 nové vozy, které přispějí k dalšímu zkvalitnění služeb v rámci neodkladné přednemocniční péče. 3 z vozidel budou sloužit lékařům zasahujícím v terénu. 4. z aut je určeno pro mimořádné události. Vozový park středočeských záchranářů posílili 3 nové automobily Škoda Kodiaq a vozidlo pro mimořádné události. Stávající vozidla středočeské záchranné služby už pozvolna dosluhují a je zapotřebí provést obnovu vozového parku a tato vozidla budou sloužit v Kladně, v Kutné Hoře a v Berouně. Podle našich výpočtů vozidla záchranné služby najezdí přibližně 50 000 km za rok, to znamená, musíme obměňovat park pravidelně, aby byl v dobrém technickém stavu. Největší z automobilů bude vyjíždět v případě hromadných neštěstí. Další ze 3 záchranných vozů pak posílí systém péče v modelu randevů. Jsou to normální sanitky, které ale nemají transportní kapacitu. Jezdí zde lékař a řidič s tím, že ošetří pacienta, zajistí pacienta a v 80% případů předávají pacienta posádce bez lékaře a nemusí doprovázet do nemocnice a v tom je ten trik, že je ten lékař okamžitě k dispozici na další zásah. Středočeský kraj na tyto vozy přispěl prostřednictvím investičního fondu zdravotnické záchranné služby částkou 1,4 milionu korun. Chtěl bych dodat, že toto nejsou zcela poslední vozidla, která tento rok budou dána zdravotnické záchranné službě. V minulém roce zasahovala středočeská záchranka v takzvaném modelu randevu ve 23 736 případech a najezdila skoro 450 000 kilometrů. Lukáš Kubát, Televize Praha. Vedení města Mělník chce rozšířit možnosti prohlídek městského podzemí. Nové podzemní prostory pro prohlídky připravuje místní osvětový a také okrášlovací spolek. Nám se do nich podařilo s kamerou nahlédnout. Tak se pojďte podívat s námi. Tyto podzemní prostory veřejnost ještě nikdy neměla možnost vidět a proto se radnice města Mělníka společně s osvětovým a okrašlovacím spolkem města Mělníka rozhodli veřejnosti zpřístupnit. V centru našeho města pod každým domem se nachází několika patrové podzemí. Jednotlivé sklepy pod těmi domy až na výjimky spolu nesousedí. To znamená, že vytvořit nějaký prohlídkový okruh není reálné. Proto Mělnický osvětový a okrašlovací spolek přišel s myšlenkou otvírat jednotlivé sklepy v rámci dnů otevřených dveří. My chceme pouze ukázat a možná veřejnosti přístupník některé objekty, které jsou ve vlastnictví města Mělníka, kde lze za určitých okolností ty návštěvníky provést tím, co naši předkové zde udělali. Letos je to přitom přesně 10 let, kdy Mělnické podzemí bylo zpřístupněno veřejnosti. Už před rokem 2002 město provádělo průzkumy Mělnického podzemí a mapování Mělnického podzemí a s myšlenkou vlastně vytvořit nějaký prohlídkový okruh pro veřejnost. To se povedlo před 10 lety, byla zpřístupněna chodba vedoucí ke studni pod náměstím Míru. Unikátní je v tom, že se jedná tedy o nejširší studnu v republice, co jsou tedy 4 metry 54 cm. Kdybychom měřili hloubku studny z úrovně náměstí, je tam značena na té dlažbě z kruží, tak je to 56 metrů. Do té šachty tedy by se vešla naše věž, tedy slavná Mělnického chrámu, takže kdybychom ji zeštíhlili a ponořili do té studny, tak 9,5 metrů z té věže by tedy koukalo ven. Město zbudované na Mělnící se skále, jinými slovy Mělník, má podzemí, které skutečně stojí za vidění. Ovšem nově zpřístupněné podzemní prostory můžete vidět pouze jeden den v měsíci. Přesné termíny najdete na internetových stránkách města anebo osvětového a okrášlovacího spolku města Mělníka. Milan Řepka, Televize Praha. A tímto tipem na budoucí výlet dnešní středočeské noviny končí. Užívejte si jarních dnů a příště na viděnou.